Ahoj, jmenuji se Majka, já vás vítám u dalšího komentovaného playe. Dneska se společně podíváme tady na KV5, tyranizující stroj pojízdná pevnost, která v tomto matchmakingu snad zdrtí úplně všechno. Takže hurá na to a jdem se na to samozřejmě podívat. Hele, KV5, omezený matchmaking, neskutečný pancíř, slušný dělo, tady se podíváme, tak 107, 300 alfa, a když tak tady máte APčka, který jsou necelý 2 kila, anebo těch 219, tam už jako oproti goldu a to není takový samozřejmě jako rozdíl, ale v takovým matchmakingu by ty APčka asi zřejmě jako stačily. Nicméně, když bychom tady třeba chtěli hitnout E25, která se tam snaží projíždět, a ještě strečíme mu tam poslat, výborně, 336, takhle do kaďáku, hned ze startu, to je sympatická práce. Bohužel, nevím proč, ale v tomhle replay mi nefunguje minimapa, takže omlouvám se. Zkouším to už po druhé nebo po třetí to pouštět a prostě mi vypadla a nevím, v čem je problém, takže omluvte. Hele, tamhle projíždí 85, do bůčku jsme ho teda bohužel cinkli, a pozor, ještě tady dokonce jede A43, uvidíme, jestli ještě stihneme pár teřinek, a ani tu A43 jsme teda nestihli, nebo respektive netrefili. Tak popojíždíme dál bez té minimapy, je to divný, hrozně divný to hrát bez té minimapy, že člověk nevidí, kde naposledy byli spotnutí hráči. Tak, Artinka to po nás zkusila, pozor, ale tady se zjevuje jezba M-ko, takže tady zkusíme, bohužel tahle ta rána nebyla úplně jako domířená, hlavně to vypadá to, že to spadlo teda jako do pásů, takže teď už máme domířenou vaničku a už to tam posíláme za 308. Tak, frér vypadá, že má dlouhatánský opravy, takže samozřejmě reload KV5 je velice, velice dobrý na ty 3 kila. Dokonce M43 to už se teda trefuje společně s M12, ale ta nám dává naštěstí jenom pásy. No a nesmyslný stunáš. Pojď, popojíždíme, ale, jestli samozřejmě cejtí, my mu tam dáváme zaletu a on nás do toho bůčku naštěstí neprobíjí, pozor, stojí tam, takže my samozřejmě tady ještě snažíme se dát jednu ránu a se zápalem ho posíláme do garáže. Hezký. Tak, co tady vlastně jela? Tady jela ta 85 a 43, víc už si nepamatuju a minimapu nevidíme. Tak, ale dobrý den, kamaráde, tam budete mít velký problém a sůčko ho trefilo. Tak, ještě někde, kde pak máme tu A43 a Artinka to zkusila, naštěstí se jenom bez damage a i ta druhá, ta už teda jako trefuje za 228. Naštěstí, že jo, KV5 vozí velký počet hápek, takže tohle nás zatím nemůže úplně rozhodit, zatím tam je necelá dvojička a jeden kilíček. Nevidíme, kde na tom středu. Nevidíme ani naše. Ale popojíždíme velice slušně. Hele, takhle. Když ti to hodí, jaký je matchmaking, tak vlastně asi není se čeho úplně bát, že jo. Jo, takže proč bychom se toho báli? Tady jako hevinka, nevím, naopak, hele, oni asi spotli. Kámo, tam je zapikovaný léve? No to si děláš normálně bžundu, je tam i sůčko, sůsto Y, takže pojď, nice, dáváme, Fred teda vystřelený, léve, on se tam samozřejmě začít tečit, léve už má samozřejmě lepší penetraci, takže tam asi nebude problém, aby nás narval, no a my tam posíláme teda ještě tomu sůčku, tak sůčko se teda rozjíždí, vidíme kousíček, léve nám dává, tak my tady samozřejmě vyjíždíme tím bokem, takže léve na nás bude mít samozřejmě lepší úhel, než my na něj, zkusili jsme odaimit teda tu kopulku. Ale teď už si myslím, že by nebylo dobré úplně jako dostávat. Jo, teď jsem to chtěl říct, že tady prosím ukazujeme ten neskutečný bůček. A dokonce i Artinka za 131, jak jsem říkal, že vozíme dostatek munice, tak dostatek hápek, tak se toho nemusíme bát. Tak teď už, kamaráde, teď už to není úplně jako sympatický. Když levé má samozřejmě alfu 320, my máme 308. A tak jestli jsem viděl správně, tak mrtvola toho sůčka se tam tak nějak jako hýbe a nechceme tady asi se trvat, ne, tohle určitě není pozice, kde v tuto chvíli teda chceme bejt. Tak tady dole čery, oni, tady bychom mohli ale něco vidět, co, pojď ještě kousek, ale zároveň teda opatrně si, tamhle sus 130 PM, všimli jsme si ho, ale bohužel jsme ho teda nehitovali, tady čery, to je zatím bez problému. To úplně jako nemusíme řešit.
ale spíš bych řešil určitě to sučko, jo. To sučko bych jako řešil jako hodně. Tak, tady která se do toho bučku, rovní 3 kilička tam posíláme a pomáhá nám s tím naši kolegové. Tak, oni tady stojí, to oni jako to bychom chtěli, že jo. Teď potřebujeme jenom kousíček, čumí na nás. Víte, že se snažíme nějakým způsobem to naštelovat. Kamaráde. Tak co? M12, ale jenom pásy, ale bohužel teda ten tu stunáš. A byl někde tamhle, no, to je jako jednoznačný. A ta to nespotnem. Tu bychom museli mít samozřejmě jako jiný stroj. Ale, pozor, ale tamhle jsme viděli. A tamhle taky vidíme, M12 teda jako zkouší. Takže pojď, přesně tam jsme to viděli. A tady si myslím, že taky to. Nice! Skvěle takhle na slepici. A teď zkusíme, co bude tam ještě jednou. A možná to bylo těsně vedle, ale pozor, kdo se tady zjevuje, sučko naštěstí nás netrefuje. Zkusíme rychlou ránu, ale tam už jako to sklouzlo, takže tam jsme to netrefili. Challenger, tak to vyjede to sučko. Challenger tam by teďka měl jako hlídat, ale. Tak uvidíme. Tak, 34 jednička to tam pustila s pár hápkama teda dopředu, ale zničilo se. Teď tady je pozor na to sučko, naštěstí sučko nás netrefuje a tamhle teda ta Artinka, takže na tu slepici jsme tu Artinku poprvé netrefili, protože samozřejmě full hápka. To levé kámo stále nahoře, až je, ty vole kámo, že mají někde garda. Výborně, Challenger nám takhle krásně otočil to sůčko, takže ho můžeme v klidu párat dozad, no a Challenger ho dodělává. Oni mají ještě někde toho garda? Já bohužel teda nevím, kde svítil, protože jde vidět, že svítil, nevšiml jsem si teda kde. Až je to sůčko je tam, no, až je to sůčko. A když už si jako střílíme blendy, tak aspoň bychom to měli trošičku uklidnit. KV2 mu to vysvětlila. No a tam je to levé. Tam je to levé, přesně, tam je to levé. Dostal. A tam nikde je, tam nikde. Tak tam je ta Artinka. Ale kde je ten gár? To prostě... Nemám absolutní tuší. Tak on má 2 killy. Takže tam stál nahoře s ním. Jako hrozně zvláštní teda. Hrozně zvláštní. Tak, levé svítí. Jo, ono, tady ho máme za náma. Ale, dobrý den, takže tady pojď do bučku, jenomže cinkanec do bučku. Tak pojď, ne, neprobiješ, nemůžeš, nemáš šanci, kamaráde, ty když střílíš, tak se u toho mrca stříš a ty rány potom samozřejmě lítej do úplně nikam, kam prostě jako nechceš. Každopádně škoda, už mohl být, že jo, samozřejmě chučí, nebo respektive mrtvej, první jsme ho cinkli, pak netrefili, pak do toho bučku teda OK, tak jdem se na něj podívat. Samozřejmě on má alfičku, kterou by nás mohl smanout, ale budeme samozřejmě doufat v to, že náš pancíř nás podrží. Jedeme tak jako furt nějak bokem. Tak výborně frajer teda vystřelený, to znamená, že už jsme teďka mohli krásně nahitovat, krásných 314. Tak co, budeš nás jít, ale myslím, že co on píkne, my budeme mít dobyto. Ano, přesně tak. Krásně nám tam do toho nasouval. No a to zapikovaný léve. Nám tam ještě bude dělat zřejmě jako velké problémy. Ne, dobře. Myslel jsem si, že léve bude dělat problémy. Nakonec, nakonec malý Fávo ho tam prostě vysekalo, tak pěkná prácička. Máme tam 4403 klíčky, viditelný, určitě tam proběhly nějaký slepice, tak se jdeme podívat, kolik těch slepic tam zakdákalo.
Má tam za to emečko, takže super čuper, zasaportili jsme, ocinkali jsme a největší damážos. Suma sumárum teda 5072, takže tam minimálně dvě slepice proběhly, protože jsme končili 4-4, takže nějakých 600, to jsou dvě rány, OK. Léve, který tam byl zapikovaný, nakonec zastřelil 3-2, ale ten mě tam teda extrémně překvapil. Jinak jejich tým taky jako toho nezahrál, ne že by teda náš byl o 100% lepší, ale jejich tým to taky úplně teda nebylo to, co by jsme potřebovali. 30, 21, 17, OK, tady teda dvojka více jak 300 metrů, proč ne, tady jsme teda ocinkali ty 2 litry, jdeme 119 do plusů, to je samozřejmě ještě pěkný, a 7500 expů. OK, tak jo, další taková menší šikana tady v podobě teda KV5, doufám, že se vám to líbilo, no a já se na vás budu těšit se příště u dalšího videa, popřípadě streamu. Čego!